Tak hezké odpoledne, dámy a pánové. Jestli vás můžu poprosit a nebojíte se, pojďte sem k nám blíž. My jsme tady udělali trošku takový náměstíčko. Jsem hrozně rád, že jsme tady v tenhle dnešní den, kdy, jak víte, otevíráme první ultrarychlou nabíjecí stanici Ionity tady na čerpací stanici Shell v Senci. Je to prvá Ionity stanica na Slovensku, je to lokalita, která obsluhuje diaľnicu z obidvou smerov. Dva stojany, ktoré stoja, sú vlastne každý dáva 350 kW. Je to rozhodne událost, ktorá je pro nás průlomová. Já bych ji přirovnal k takovému podobnému milníku, jako když jsme před 25 lety jako Shell zaváděli prémiová paliva Shell V-Power. Jo, není to asi úplně typické, protože když se řekne Shell V-Power, tak to, co vás první napadá, asi není stejná asociace, jako je u elektřiny. U toho V-Poweru si řeknete spíš jo, klasické palivo, asi vás napadne výkon. Myslím si, že ti z nás, kteří už vyzkoušeli zrychlení takových aut, jako je třeba tady ten Taycan, nebo podobné vozy, tak víme, že elektřina taky dokáže být spojená s emocemi a dokáže být spojená s výkonem. No. A to právě dnes, tady to představení těch dvou nabíjecích stanic Ionity, toho je krásným důkazem, protože ten výkon jejich je neuvěřitelný. Nepochybně se v těch číslech už orientujete, takže když zaznamenáte tu cifru 350 kW, tak víte, že to je opravdu velmi hodně. Že vlastně dnes na trhu není automobil, který by to dokázal využít a máme tady kolem nás to nejmodernější, co je, že tyto nabíjecí stanice plně splňují ty nároky těch nejnovějších vysokovýkonných aut, jako je tady to Porsche, BMW, Mercedes nebo Audi. A dokonce teda je tam určitá rezerva i pro budoucnost. Takže na co se tady díváme, je naše budoucnost na čerpacích stanicích Shell. No a já jsem rád, že právě dnes máme možnost odhalit tuto novinku pro Slovensko, první čerpací stanice s takto vysokovýkonnými nabíječkami, kde paralelně ty Taycany se tady můžou nabíjet klidně dva, tak je právě na naší čerpací stanici na Shellce a že s tím pokračujeme v té tradici, kterou započal ten V-Power. Řeknu k tomu ještě to, že nejen, že je to první čerpací stanice na Slovensku, ale je to jedna z prvních v regionu střední a východní Evropy. Slovensko je po Maďarsku hned druhou zemí, kde takovou to vysokou technologii Shell zavádí. Proč Slovensko? Je to, protože my jako Shell věříme, že Slovensko je velice perspektivní trh. My tady jsme připraveni nadále investovat, ať už teda se jedná o nové stanice, prodejny, tak se jedná i o tu novou mobilitu a tudíž pro nás byla celkem logická volba, že jsme se rozhodli právě pro Slovensko a dali mu přednost před jinými zeměmi. Rád bych to ještě dal celé do kontextu s tím, jak Shell se dívá na budoucnost. Budoucnost mobility, budoucnost planety. Víte, že CO2 je obrovská diskuse. Přerušili trošku ten koronavirus, ale už se to zase vrací na ty první stránky. My jako Shell jsme vyhlásili, chceme být roku 2050, chceme být uhlíkově neutrální jako firma. No, to je obrovská výzva samozřejmě, i když ten časový rámec zdá se dlouhý, tak přitom na čem ty kořeny firmy jsou, tak to znamená ohromnou změnu. Pro nás je to i o spojení té ekologičnosti s komercí. My jsme si dali ten komerční cíl a ten už je bližší do roku 2025, že chceme generovat 20% té, říkáme, palivové marže, to znamená ten pohon automobilu, tak chceme generovat z alternativních paliv. A tam samozřejmě patří ta elektřina. Konkrétně k elektřině, tak naše strategie je založená na třech pilířích. Ten první, ta topka, to je přesně partnerství s Ionity, to jsou ty nejvýkonnější stojany pro toho náročného zákazníka, které umožní dobít velmi rychle.
Tak, bavím se celou dobu o tom, jak zajistit tady ty krásné auta, aby měly energii, aby jsme dojeli, ale já bych tam chtěl ještě říct, že součástí těhleté změny jsou nejen nabíječky a nejen třeba nějaké alternativy jako vodík, LNG, o kterých taky samozřejmě přemýšlíme a pracujeme na tom, ale že je potřeba se i ohlédnout a že máme i prodejny, protože ten zákazník nakonec možná spíš to auto bude potřebovat se dobít, tak řečeno sám. No tak v tuhletu chvíli, Honzo, po 9 minutách povídání jsme na 65%, to znamená nějakých 20, 24% jsme nabili, zatímco ty si povídal.